Dobrý večer. Dobrý večer. Já začnu tím, nevím, jestli to někoho zajímá, jo, ale možná někoho, jo, jestli mám děti už. Vy se na mě takhle podíváte, co myslíte. Nemám ještě děti, jo, řeknu vám pravdu. A je to tím, že já totiž jako mám jako zatím ještě dost starostí s tím, abych ovládal sám sebe, jo, na to, abych ještě ovládal někoho jinýho. Jo. A hlavně taky se trošku bojím, abych si s těmi dětmi rozuměl, jo, protože když jako budu mít děti, že jo, tak mě je skoro 40, tak to bude prostě úplně jiná generace, že jo? To bude někdo skoro o 40 let mladší. Tak se máte rozumět s někým úplně jiným z jiný generace, že jo? Ještě když třeba nebude umět ani mluvit, že jo? Tak o čem se si máte povídat. Já to třeba srovnám se sebou, když já jsem třeba vyrůstal v 90. letech, jo? Tak nejhorší, co vás jako puberťáka mohlo potkat, bylo, že třeba začnete chlastat nebo založíte rokovou kapelu. To bylo jako největší nebezpečí. A dneska je to mnohem horší, jo? Dneska se třeba může stát, že i vaše dítě místo toho, aby začalo chlastat a založilo rokovou kapelu, tak zjistíte, že se z něj stal youtuber. Což je věc, kterou naše generace prostě fakt vůbec nechápe. Jo? Tomhle prostě vůbec nerozumíte, jo? Protože prostě přijete do pokoje, koukáte na to dítě. Teď místo toho, aby jako normální puberťák ležel zhulený v roztrhaných džínách pod plakátem Jima Morrisona, tak sedí ve značkových teplákách před počítačem. Jo? Na očí takový ohromný 3D brajle, na uších sluchátka, tady všude senzory pohybu, 8D brajle, na zádech solární panel, v každý ruce drží 4 myši, hraje počítačovou hru a vedle sebe má místo starého dobrýho lahváče položený Bubletea. Bubletea. A teď vy to nechápete, jako rodič z generace 40-tníků, prostě vůbec nevíte, o co jde. Jako, tam koukáte na to svý dítě, si říkáte, to je úplně mimo to moje dítě. Ještě taky zjistíte, že to vaše dítě, který se normálně jmenuje Petr, tak na tom YouTube se dalo přezdívku Peter 0019. Ještě se stydí za svý jméno. Tak sledujete toho svýho Petrse, jak tam sedí prostě. Jako sledujete klíčovou děrkou, jako co tam ten YouTuber dělá. A teď on tam začne třeba provádět takzvaný unboxing. Víte, co je unboxing? To je taková youtuberská věc, která spočívá v tom, že vy si, nebo ten youtuber, že si jako koupíte nějakou věc přes internet, kterou zaplatíte z kreditky vašich rodičů. A pak místo toho, abyste tu věc normálně jako přinesli ukázat do školy, jak jsme to dělali my, ale koukej, co mám, jo. Tak to jako rozbalí přes internet, jako přes kameru se o to podělí se všema, jo. Takže takhle jako unboxing, že prostě tam přijde do toho pokojíčku, v těch teplákách, s krabicí v ruce, tam to přišlo poštou, jo, a teď jako na všechny ty kamery takhle dramaticky ukáže tu krabici, jo. Jo, tam třeba nějakou hudbu, jo. Koukejte, krabice. A teď to ale sleduje třeba 300 tisíc děcek, jo. Tam se připojí třeba 300 tisíc děcek a sledují, tak tam píšou nějaký komentáře, jo. Třeba zdvižený palce. OMG. To je ale výborná krabice. WTF. Kde jsi vzal takovou špičkovou krabici? Takovou krabici chci taky. Chci být jako ty. A teď vy to jako sledujete a teď si říkáte, to, co? Protože on tu krabici přichází ten unboxing, jo. Dřív se tomu říkalo rozbalení krabice. Začne tu krabici rozbalovat, vy to jako sledujete. Teď jste úplně napjatý po té dlouhé předehře. Co v té krabici bude? To bude zázrak. A teď pozor, tu krabici rozbalí a v té krabici jsou tenisky. Oh my God. Tenisky v krabici. Jak se to tam vzalo? A teď pozor, ty tenisky sáhá na nohy. A v těch teniskách se dá i chodit. A toho se takhle může tyčí natáčet. Tam můžu chodit a zároveň mluvit. Teď vy to takhle sledujete, jo.
A vůbec tomu nerozumíte. To naše generace neznáme, to jen tak koukáte. A teď máte chuť to dítě jako trošku po svýho Petersen 0019 trošku jako proplesknout. A říct mu, hele, okamžitě se začne chovat jak normální puberťák. Kup si cigára a lahváče. A sedni se někam do parku. Tam uvidíš 3D realitu. Ne tady. A hrozně vám to vlastní dítě začne jít na nervy, jo. A úplně nejvíc vás to dítě začne srát v okamžiku, kdy si někde přečtete, že on si tímhle s tím ukazováním tenisek vydělá tak 30x víc než vy. To si řeknete, ty vole, takže já jsem vystudoval 2 vysoké školy. Z práce se vracím v 9 večer. Hypotéku budu splácet ještě 8 let po své smrti. Jo, to je jediné, co se vezem do hrobu. Hypotéky a úvěry na auta. A on se takhle na kameru ukáže, oh my god, tenisky, A za minutu vydělá moje 3měsíční platy. Ale v tu chvíli vám to youtuberství nepřijde zas tak špatný. Začnete to vidět trošku jinak. Vlastně kluk nemá tak špatného koníčka. Lepší, než kdyby seděl v tom parku a začnete přemýšlet nad tím, že byste to začali dělat taky. Což pozor, to jako není špatný nápad jako youtuber pro tu starší generaci. Jo, jsou youtuberi pro 15-letý děcka rozjařený, že jo, takový youtuber pro trošku jako cynický životem semetý čtyřicátníky. To prostě na trhu chybí, jo. A mimochodem, když se tím zamyslím, tak ono to youtuberství není nic novýho, jo. To vlastně já to znám už dávno, jako oni to ty děcka tak jako říkají, jak to objevili to youtuberství, jaká to je novinka. Ale my to známe dávno, ale třeba první youtuber, který ho pamatuju, byl Přemek Podlaha. Jo. To byl první youtuber. Jak tam na zahradě předváděl unboxing sekačky. Ono mimochodem spousta věcí, co ty mladí dětské jako teďka objevujou, my známe dávno, jo. Jde se třeba Harry Potter, víte, co je Harry Potter? To je ten přechytralý fakan s jizvou, jo. Ale v podstatě Saxána v kalhotách. Akorát jeden říká duxum po plesk a druhým dloby na tebe, jo, ale jinak je to úplně to samý. Nebo teďka, jak ty děcka, jak objevili, jaký ten spinner, se to otáčí na tom prstě, víte, co to je? Tak se to otáčí na prstě, ono to má tu funkci, že vás to má jako vnitřně sklidnit, jo. Já si myslím, že to spíš nasere všechny okolo, ale taky žádná novinka, hele. Už to pamatuju dávno, my to jsme takhle na to, už jste přetáčeli audiokazety, jo. Když v roce 92 sedmá třída vyrazá na škru v přírodě autobusem, tam to byl spinner vedle spinneru, všichni seděli. A ještě na tom měli náhradní depešáky, jo. To bylo v podstatě první multifunkční zařízení na světě. Nebo třeba teď takový to, jak jsou tu šokovaný ty dětské, jak jako objevil ten šokující sex, ten film 50 odstínů šedi. Hele, my co pamatujeme časopis Bravíčko. A jeho rubriku Láska, sex a něžnosti. My známe 50 odstínů šedi dávno. To tady bylo dávno. Mimochodem, to je taková ta legendární rubrika, ve který byl ten legendární dopis. Psala Jana, 13. Na táboře mě políbil instruktor Robin. Otázka, milé bravo, jsem ještě pana. Na to byla jediná odpověď, seš, obdržel se až do smrti. Nebo ten Miloš Zeman třeba, že jo? Jsou šokovaný z toho Miloše Zemana, jak on mluví zprostě, jak se chová. Hele, takhle vám to řeknu, jako my, co pamatujeme Gustáva Husáka, jo, nás už teda ten kokot nepřekvapí. Jo. Jeden se líbal s Brežněvem, druhý kouří Putinovi, jo, ale jinak je to úplně to samý. Teď tím chci říct, že ono jak je něco nový, tak to v podstatě tady bylo. To je to jako by vlastně žádný objev neexistuje. Takže tak to youtuberství, no. Takže první youtuber byl Přemek Podlaha. Takže vy se řeknete, půjdu do toho taky.
Byl taký youtuber, že jo. Musíte se zaměřit na zájmy ty své generace, že jo. 15letý, tam ty to mají jasný, že jo. Ty se zaměří na zájmy 15letých, že jo. Zájmy 15letých jsou počítačové hry. Značkový tenisky a bubletea. Vy se musíte zaměřit na zájmy své generace, jo. To znamená aplikace mobilní bankovnictví, boty se zdravotní podrážkou a lahváče ve slevě. Tak vy tohleto si vyberete, jako prostě ten segment, na který se soustředíte v tom youtuberství, usmíříte se s mladým, se svým Petersem 019, jo? Půjčíte si od něj kameru, naučíte se s ní dělat a přichází na scénu youtuber pro starší generaci, youtuber Míla. Uděláte si pozor, že si musíte udělat v ložnici takový youtuberský koutek, jo? To znamená, že takhle ze stolu odsunete manželce trošku šminek, jo? Tím vám tam zbyde takový váš osobní prostor, takhle velký. Ten musíte využít, tak tam položíte počítač, bedničky, 4 kamery. Přijete tam, jak jste zvyklí, máme v trenírkách a v nátělníku. A přichází unboxing pro vaši generaci. Pozor, vy s tebou nemáte krabici, jo? Vy jste zvyklí, jak to přinést normálně s igelitkou z Teska, tam přijdete. Ukážete na všechny strany, igelitka. Když se tam připojí ty vaši vrstevníci, jo? A taky tam píšou jako, to je bezvadná igelitka. OMG. Teda takhle oni neříkají OMG, jo? Oni říkají, jak jsi to říkal dřív, ty pičo, to je něco. To je původní význam slova OMG. Tak samozřejmě ukážete na kameru, že jako správný youtuber máte svého sponzora. Ve vašem případě to bude mojelékárna.cz. A teď přichází unboxing, jo. Lovíte v igelce, co tam bude. Všichni jsou napjatý. Bezlepkový pečivo, jo. Prášky na žlučník, jo. Ty jsi youtuber roku. Ale největší pecka by bylo usmíření youtuberské generací, že byste udělali s tím svým synem, s tím svým youtuberem, dítětem, prostě youtuberský, takový duel prostě, jo, ty youtuberi dělají se třeba navzájem různě solej, nebo na sebe dělají ty nachytávky, jo, nebo byste vzali tu kšiltovku tak, abyste plně mládě prostě všechno, že jo. A tak by se začal ten beatbox, jo. Tak byste to jeli jako ty čtyřicátníci, jako já. A teď ten syn by vás na tu kameru jako začal solit. Ha, ty jsi můj starej sešlej fotr, co má krizi středního věku a hemeroidy. A vy byste jako udělali hrdě. Jo, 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 to mám. A taky na dálnici vždycky zpomalíš, když vidíš Floydy. Jo, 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 jsem sráb. A teď by ten syn šel jako pořádně do útoku a anglicky, španělsky, francouzsky, italsky, líp než ty umím. A otec by přiznal, jo, už mám prostě hlavu plnou starých krámů. A s kamerou v HDčko taky líp než ty rozbalím. A teď by otec ale vstal z prachu. No jo, ale zase můžu přefiknout tvojí mámu. Takže chci říct, pokud někomu vadí youtubeři, jděte do toho taky. Udějte s dětskama tyhle youtuberský klany a vydělá na tom celá rodina. Díky.